ale my jsme si tady samozřejmě vyjeli vaši historii ze všech médií, co jsme měli k dispozici, a zjistili jsme, že ty jsi se v roce 2009 vrátil do vedení firmy. Jo? Takže co jsi dělal předtím? Ty jsi tu firmu jako rozjel nejdříve, pak jsi ji opustil, šel se věnovat jiným aktivitám a potom se vrátil? Já jsem firmu rozjel, potom jsem vlastně našel ředitele, kterýmu jsem firmu předal. To je ten pan Guy? Ano, ano. Ale nepředal jsem ji úplně. Předal jsem, teď když to vidím zpětně, tak jsem předal spíš provozní část a obchod, vlastně vývoj toho webu jsem si pořád nechával pod sebou. I když to jakoby oficiálně jsem vlastně nedělal, takže jasně, jsem to pořád dělal dál. No a navíc tím, jak vlastně ta firma byla víc řízená provozně, tak trošku na ten internet a na ten obchod se jako kdyby nedostávalo. Jakože ten provoz byl zajištěn, ale ty vize tam tak, prostě nebyly. Tak, prostě nebyl ty další milníky, za kterými se jde. Prostě hlavně nedávalo se důraz na obchod, na vývoj webu. No a potom, jak vlastně internet expandoval, tak jsme rostli, ale postupně jsme rostli míň, nebo trošku vlastně ten nárůst, ne že by se snižoval, ale minimálně nenarůstal. No a když vlastně přišla krize, tak potom se to obrátilo úplně, klesli jsme o něco a bylo potřeba s tím něco udělat. A ty si později v jednom rozhovoru označil rok 2009 jako klíčový, takže ta krize vás dohnala k řešení něčeho? K tomu, abych se do toho vrátil kompletně, abych si teda převzal firmu celou a začal to řešit. Začal to řešit tak, že jsem vlastně našel člověka na marketing, na obchod, snažil jsem se to vlastně rozdělit mezi management. V jaký té pozici nebo v jaký té funkci toho šéfa vy jste byl nejsilnější? Nebo ty jsi byl nejsilnější? Obchod, jo? Nebo jakoby obecně ta vize, nebo marketér, nebo? Spíš obchod a no, asi spíš IT nebo technologie, by se dalo říct. A v podstatě jsem tu firmu řídil přes ty technologie do té doby, jo? Jako informační systém, web. To je moje doména. Co komunikace s lidmi? Komunikace s lidmi, to už není úplně moje doména, ale... Proč se směješ? Dobře, pojďme teda. Tak já se teď zeptám na rok 2013, když tady máme ty své milestony, které jsme si vykopali. V roce 2013, ty jsi teda v roce 2009 do firmy vrátil, do roku 2013 jsi vedl. A v roce 2013 najednou do pozice ředitelky firmy nastoupila Jitka Dvořáková. Jo, máme ji tady, která pracovala, myslím, že pro Panasonic, byla velice známa pro mě teda zejména v MOLu, jako marketingová ředitelka, myslím, nebo obchodní ředitelka. A takže pár let si tu firmu vedl a pak si dospěl k nějakému poznání, že by bylo dobré najít ředitele firmy. Ten ředitel firmy měl být kdo? To měl být spíše ten, kdo zajistí ten provoz a ty vize zůstanou u tebe, nebo můžeš nám nějak říct, že to je závažné rozhodnutí, to určitě všichni. Ono se obecně říká, že podnikatel je velký v okamžiku, kdy pochopí, že chytřejší lidi dokáží pracovat pod ním, že je to dobře. Jo? Teď vůbec nechci říct, že je chytřejší, jo? Ale že se nebojí najmout silné lidi pod sebe, protože pak teprve dojde k tomu posunu firmy. Jo? Jak koho zhledal, jak s tím přemýšlel, proč si k tomu došel? Tak já jsem nad tím, nebo to bylo v podstatě mně jasný úplně i na začátku, když jsem do toho vstupoval, že to nebudu dělat dlouho, že to nechci dělat dlouho, že přeci jenom jsem ten technologický člověk a nejsem ten manažer. Takže v podstatě to bylo na omezeně dlouhou dobu a Jitka byla v podstatě souhra okolností, znal jsem jí, potom teda skončila v MOLu a pak nějaký přišel nápad, že co to zkusit, nebo co o tom popovídat a slovo dalo slovo. Takže nebylo to úplně cílený na tu dobu, nebo že by prostě v tu chvíli jsem dospěl k názoru, že to chci předat, ale věděl jsem to už předtím. Super, a jak to teďka funguje? Tak řekl bych, že to jsou dvě hlavní hlavy firmy, že jo? Majitel a ředitel, nebo generální ředitel. A jak dneska máte ty role rozdělené? Jako je to nějak? Děláte všechno společně, nebo jsou vyhraněné oblasti, které děláš ty, které dělá paní Dvořáková? Tak vždycky je to samozřejmě na jednu stranu boj, na druhou stranu harmonie.
a je potřeba to nějak dát dohromady. Je potřeba, já se snažím všechny oblasti firmy nějakým způsobem vědět, co se tam děje. Protože přeci jenom pořád je to moje firma a je to pro mě hodně důležitý, takže se snažím tam mít nějakou kontrolu. A na druhou stranu se zase snažím jít se do toho nemluvit nebo minimálně nenařizovat věci, které nedávají smysl. Takže se snažím vlastně domlouvat konkrétně na všem, aby jsme byli v harmonii. No a kdo z vás je tím vizionářem, kdo říká, tam půjdem, tak takhle se budeme tvářit, a kdo udržuje ty kolečka v chodu? To je paní Dvořáková, kdo ten mechanismus udržuje v chodu. Ano, přesně. A víze děláte společně, nebo spíš je to tvoje role? Společně bych řekl. Společně. Předpokládám, že i role Kamila, teda aby ho nevynechal. Určitě. V šéf marketingu bych to uměl něco. A protože my tady máme to štěstí, že tady paní Dvořákovou máme a sedí nedaleko nás, tak já jsem na vás zaměřila svůj zrak a já teda vás nechám zvalidovat to, co říkal Pepa, jestli teda můžu. A já jsem si v nějakém rozhovoru přečetla, že vás mimo jiné asi na CZC oslovilo, že jsou strašně dobří v plánování, že velmi dobře plánují, že ty plány jsou dostatečně ambiciózní, ale reálné. Tak jestli mi k tomu můžete dát nějakou zpětnou vazbu nebo nějaký pohled? Tak musím říct, že na začátku mě oslovila ta přímočarost, kdy asi 48 hodin potom, co jsem oznámila, že odcházím z MOLu, tak nebyla to sice úplně první nabídka, bylo to pozvání na kafe. Tak jsem šla s Pepou na kafe a Pepa se tak na mě díval a říkal, no, hele, říkali jsme si s klukama, jestli bys to nechtěla dělat u nás. A mě to tehdy překvapilo, ale ten hlavní důvod, proč jsem si to vybrala, je, že já jsem do MOLu přišla internetem úplně nepolíbená. Já jsem přišla z velké korporace, která naopak měla slabinu v té onlineové politice, takže já jsem to brala jako úžasnou možnost, že mě prostě někdo, neboli Ondra Fritz, v tom vysokém věku, ve kterém už jsem tehdy byla, dává možnost se něco naučit. A ke konci jsem, ten odchod byl plánovaný určitě na později, než jsem odcházela, já jsem měla spoustu věcí jako vymyšlených, připravených, šuplík přetejkal. Jsem říkala, no a co já s tím teď budu dělat, když půjdu zpátky do nějaké korporace, to nebude nikoho zajímat. A připadalo mi fajn najít si možnost, kde budu si moc vyzkoušet i pod tím rizikem, že třeba selžu, jestli ty věci, které mám v tom šuplíku, fungují nebo ne. A Pepa byl úžasný v tom, že já si myslím, že je unikátní. To, co jste říkala předtím, že to funguje tehdy, když si ten zakladatel jako tohle uvědomí, on si to některý uvědomí, ale pak to nenechá žít. A musím říct, že vedle Pepy se žije úžasně, protože ten prostor dává. A já jsem si, když mě bylo 50, jsem si řekla, že já už nikdy nebudu dělat věci, které mi nedávají smysl, protože už tolik času v životě nemám. A v tomhle tu dohodu vždycky prostě najdeme. Nikdo po mně nechce, abych dělala věci, které nedávají smysl. A pokud je o to plánování, já myslím, že to je spíš věc, která mě naprosto překvapila, protože není zvykem u těchto firm zaprvé, že vůbec umějí plánovat. Speciálně takový ty rodinný, které vznikly svým způsobem živelně. A když už plánují, tak většinou plánují strašně špatně. A firma CZC už před mým příchodem se prostě trefovala do plánu plus minus 5%. A to já považuji za neuvěřitelný, protože to já pamatuju naposledy v korporaci a tam se plánuje tak, abychom to splnili, že jo? Takže to taky se nedá úplně. A tady ta výzva prostě je, ten plán dává smysl a vychází to ve všech směrech. Děkuju vám. Možná k tomu plánování ještě to je docela zajímavá věc, když říkáte, že moc firm neplánuje a když tak třeba korporáty, tak aby to splnili. Řekněte nám něco k tomu plánování. Jak to, Pepo, probíhá u vás plánování? Půlroční, roční, kvartální? Roční a probíhá to tak, že se vlastně podíváme do historie, jak to fungovalo, jaký byly nárůsty, kde. A snažíme se to promítnout do budoucnosti. Takhle jednoduchý to být nemůže, jestli se... Tak jenom komentář. To plánování v CSEčku, musím já potvrdit z té svojí historie, je na hodně vysoký úrovni. Myslím, že to je dobře nastavený. A plánujeme napříč jednotlivýma odděleníma. My víme, jakým způsobem chceme jít několik let dopředu, máme nalajnovaný růsty, který chceme dosáhnout a víceméně rozpadáme. Když vezmu já z pohledu marketingu, tak pro mě je klíčový plán
obchodní, to znamená obchod říká, ano, máme ambici růst XXX%, a ostatní oddělení se na to nabalují. Provoz musí zajistit logistiku, musí zajistit to, aby jsme byli schopni vůbec ten objem zboží vyexpedovat, marketing je od toho, aby dokázal přivést návštěvníky, zákazníky. No, takže takhle se to rozpadá dál, pak jdete na zákaznický centrum. A všechno se vztahuje těm obchodním číslům, takže pro nás ta meta, od který se odráží veškerý plánování, je cíl obchodních číslech. No, takže... A já se zeptám, v tom plánování plánujete i cash flow? Že, jak, kdo řeší třeba ten typický konflikt, že jo? U obchodních firm to tak je, že obchodníci chtějí strašně moc velký sklad, jo? A to je velká cash. Finanční ředitel chce mít co nejrychlejší peníze, takže co nejmenší sklad, jo? Jak plánujete i tyhle ty věci, třeba kvartál dopředu, rok dopředu? Máme roční cíle, děláme revize, děláme forecasty po kvartálu. Máme finančního ředitele, který samozřejmě, je to jak říkáš, nespí. Jo? Ten, a kde je silnější, ten finanční nebo ti obchodníci? Je to o společný dohodě a musí to dávat smysl na všech stranách. Jo? Není to o tom, že obchod si řekne, hele, my chceme růst 180%, tak to já bych řekl, jsi se zbláznil. To znamená 120% růst vizic, jak to dáme. Jo? Takže samozřejmě ty cíle jsou reální. A i ten finanční ředitel má nějakou historii, vidí ty data, jakým způsobem šly, takže už i on je... Řekl bych jako schopný k tomu obraze. Dát relevantní komentář bez toho, aniž by nás tlačilo nějaký úplně nesmysl. A jak často to potom vyhodnocujete, jako to, ten pohled zpět, měsíčně, kvartálně, jako, jak to adjustujete prostě v čase? De facto jedeme na týdenní bázi, kdy týdenní plány kontrolujeme základní KPIčka. Pak máme měsíční kontrolu a po kvartálech se reviduje plán prakticky, po okamžiku, kdy se něco nedaří. Jitka má? Jitce, podáme mikrofon? Prosím. Nenechte mluvit. Já do toho musím vstoupit, protože cashflow je určitě zajímavá otázka. Na firmě CZC je zajímavé to, že nemá žádné cizí finanční zdroje v podstatě. Což přitom, že jsme v industrii, který má nízkou marži, ten fígl je v podstatě v tom, že si člověk musí spočítat nějakou průměrnou splatnost dodavatelům podle jejich váhy a potom nastavit obrátku skladu tak, aby se to stíhalo. A my cashflow plánujeme a dokonce plánujeme cashflow zhruba na 4 až 5 týdnů dopředu na poměrně sofistikované softwarové bázi, kdy tam máme zahrnuté náklady, takže my víme, když se dostáváme směrem nějakému úzkému hrdlu a potřebujeme třeba na 14 dní nějaký překlenovací milion navíc, což většinou není žádný problém, ale to je strašně důležitý to cash flow a tam je prostě musí být metoda sofistikovaná, my zpětně kontrolujeme, jestli ta projekce toho cash flow si sedla potom na tu skutečnost a podle toho to upravujeme. Takže nikoli bankovní úvěry, ale dodavatelské úvěry, když jsou dobře rozvařeny. Jak jste říkal, je třeba naladit splatnost dodavatelů. Takže je to forma úvěru, ale je to taková ta pružná dodavatelská. Zbytek je lazení.